Jediný ryze postojový duel dnešního večera. K1 v malých rukavicích, 3x3 minuty. Sponzorem tohoto zápasu je Fortuna. Šedý roh, 31 let, 66 kg na váze. WBC Muay Thai Champion, mistr Afriky. Zápasová bilance 18 výher, žádná porážka. Za Pit Jim Lomé. Ladies and gentlemen, let me introduce Zikpli Anomu! Vínový roh, 23 let, 66 kg váhy, vícemistr Waco World Grand Prix 2019 a vítěz Waco World Grand Prix 2022, reprezentant Fable Gym Praha, Denis Hnídek! Jediné utkání K1 v malých rukavicích na této kartě je před námi. Anomu Zipkli a proti němu Denis Hnídek. Je to tedy mezinárodní souboj. Tak já ani nemrkám. Zápasy podle pravidel K1 v malých rukavicích, které asi nejvíce proslavila organizace One Champions. No a uvidíme, co dovezl promotér Petr Ondruš ze své mise v Africe. Zetkli je zatím hodně klidný. Čeká na to, co bude dělat Denis Hnídek, ten hodně kope. Snaží se prosadit si to svojí právě kopy. Pěkná přední. Tady máme právě ten rozdíl, že se nepokračuje na zemi. Pro ty diváky, kteří je vidí bojové sporty třeba poprvé. Denis Hnídek a pěkně, promiň Michala, pěkně překlopení a high kick, to se určitě povedlo. Zatím dosti rozvážný výkon svěřence z Pabla a jeho týmu. Hnídek tam dobře pracuje tou přední rukou, protože vidí, že právě ten kryt Zipkliho je takový hodně široký. Nachází si svůj prostor a dobře se hýbe. Je pro afrického bojovníka velice nepříjemné. Tím se nedokáže prosadit. Hnídek tam nabíjel obrhem, ale mu to vyšlo. Snaží se trefit Zipkliho tak, aby ho počítal. Další obrhem, tentokrát už to prošlo. Ale vidět, že Zipkli něco vydrží. Zipkli zatím docela dobře funguje, drží váhu na té zadní noze, což mu občas jako pomůže v tom, aby mu Denis nedal tu maximální možnou nadílku, ale vypadá to, že Denis svůj recept už pomalu, ale jistě nachází. To už vypadalo jako náběh na nějaký spinning elbow. Uvidíme, jestli... Krásná zadní od Hnídka, který se hned povolil a počkal si na pohyb Zipkliho. Ten se tam teď narazil. Low kick. Hnídek má nabito, dobrá kombinace. Poslední 10 vteřin, ale stále to ještě není na počítání. V každém případě povedené první kolo pro Denise Hnídka. Trenéři zatím radí Denisovi, aby více pracoval s tou přední rukou a háky si nechal, až se přiblíží víc jeho soupeř k pletivu.
Tady už ten klid za chvíli bude roztrhnutý. To není thajský box, kde se právě naopak vybízí k tomu aktivnímu klinčování. Musíme zmínit, že by to tak třeba nemusí úplně vypadat, ale Zikpli je právě šampionem thajského stylu, který tady dnes tady nemůže využít naplno. Zkouší kombinovat a teď se zatlačil Zikpliho k pativu. Zkouší backfist. Krásně by teď změnil pásmo na spodek a zaměřil tak, aby Zikpli dal ruce dolů. To byl soustředěný výkon dnes a Hnídka. Zikpli už nechce útočit, vypadá to, že čeká na to, co udělá Denis, a to bohužel bude asi cesta špatným směrem, protože Denis chystá svoje útoky a čím více sebevědomí má, tím více zábavy dokáže vymyslet. A tohle dělá. Kde cítí je šanci. A líbí se mi, že do toho nejde. Jako divočák krásně si zase povolil, počkal si. Sice teprve 23 let, ale ta zápasová zkušenost je obrovská a krásně tento zápas zatím kontroluje. Vidět, že Hnídek opravdu všechno, co dělá, Zipke, tak vidí a kontroluje. Dobré kolo v klinči, okamžitě roztrhnutí, tak aby nedošlo na přerušení zápasu. Protože Hnídek je v tempu. Poslední půl minuta, druhého kola. Hnídek zkouší háky, ale měl by se dávat pozor na to, jak dává tu hlavu dolů. Denis Hnídek hodně poslouchá Michala Vančuru, kterého má v rohu, který ho jak kdyby na dálku ovládá, ale skutečně gameplan zatím vychází na 100%. I druhé kolo jde jednoznačně za Denisem Hnídkem. No, určitě ta dvě kola byla pro něj, spíše protože vybíjel aktivitu, trefoval. A měl by si dávat pozor, protože Zipkli má stále v sobě sílu. Všem africký šampion určitě nepřijel do Plzně proto, aby přišel o svůj impozantní rekord. A je možné, že pošetřil síly na závěrečné 3 minuty. No, rozhodně musí zabrat. Protože to, co zatím dělá, tak úplně nestačí. A to by přesvědčil bodové. Hledá nějaké počítání na třetím kole. Krásná zadní. A bude počítání. Jakoby si to přivolal, akorát, že na druhou stranu. Zipky si tam lehce zatancoval a tím přesvědčil rozhodčího, že není úplně v pořádku, takže povinné počítání do 8. A nebylo to nic vražedného, že by Zipky teď byl v problémech. V každém případě tímto si Hnídek určitě pojistil výrazné vedení a Zipke musí doukončit. Zipkli se snaží aspoň více kontrolovat střed oktagonu, ale to už teď taky neplatí, protože trenéři chtějí po Denisovi víc pohybu, aby to opravdu nepocenil. Zkrátka v těch malých rukavicích tam každý úder může být tím posledním. V každém případě Hnídek se to dobře hlídá. Krásný poškyk. Drží vzdálenost. Jedním úderem a může
dávat zpátečku, opravdu nemusí nutně za nějakým ukončením. Takové to vítězství, které je přesvědčivé, tak se rozhodně zapíše krásný hák zpřední. Zepke už má málo času na to, aby tam vypálil nějakou bombu, která by znamenala čisté KO. Bylo vidět, že na dálku zkontroloval časomíru, aby věděl tady, jestli se může pustit do nějaké přestřelky, která už asi nenastane. To určitě ne, tam ještě riziko, jak se Hnílek otáčel na ten backfist, to se tam úplně otevřel. Každé případě odkání končí. Jestliže Zipkli byl před tímto zápasem neporažený, tak si pravděpodobně připíše první porážku. Dámy a pánové, v tomto duelu, vypsaném na 3x3 minuty, K1 v malých rukavicích, vítězí 3-0 na body jednomyslným rozhodnutím rozhodčích Denis Hnídek!